Já vás vítám u dalšího videa a dneska si s váma chci popovídat o té nejkomplexnější hře, o které jste kdy slyšeli. Dneska si probereme hru, která se jmenuje Dwarf Fortress. Mnozí z vás ji možná nemusí znát, ale taky ji můžete znát, protože je to poměrně legendární hra, která inspirovala spoustu her, který hrajete na denní bázi. Ale začneme tak trošičku o začátku. Dwar Fortress je nezávislá budovatelská strategická roguelike hra, která simuluje kompletní celý život a byla vytvořena dvouma bratrama Adamsovýma, který mají studio, který se nazývá Bay 12. Games. Hra je ve vývoji od roku 2002 a v roce 2006 vyšla první verze hry a byla hlavně popularizována kvůli tomu, že vlastně to studio fungovalo jenom pomocí donatů. Ta hra byla zdarma, a stále je zdarma. Primární herní režim se odehrává v generovaném světě, kde ovládáte několik trpaslíků. Vlastně jim dáváte rozkazy, co oni mají dělat. Je to takzvaný Fortress Mode, kdy si máte postavit vaší pevnost. Kritici si pochvalují její komplexní svět a komplexní mechaniky, který se v té hře nachází, ale trošičku si stěžují na horší ovládání. Ale k tomu se dostaneme. Hra ovlivnila hry jako je Minecraft. Rimbold nebo Faster Than Light. A dokonce byla v roce 2012 vybraná do Muzea moderního umění v New Yorku, kde se každá nová verze této hry nahraje na jejich servery, aby byla uchována historií. V roce 2019 vývojáři oznámili, že vyjde Steamová verze této hry, která bude mít grafiku a bude stát už nějaký peníze. Spojili se s Kid Fox Game, což je vydavatel, který mi nejvíc vyhovoval, a oznámili novou verzi hry, která vyjde na Steamu, bude placená, bude mít grafiku, audio, zvuky, bude přístupnější, bude mít tutoriál a lidi je budou moc podpořit tím, že si hru koupí. Tohle rozhodnutí přišlo z toho důvodu, že jeden z bratrů dostal rakovinu kůže a oni si řekli, že vlastně ten Patreon není úplně asi dobrá volba, kdyby se náhodou něco takovýhleho stalo, tak chtěli získat víc financí na to, aby byli prostě v pohodě a kdyby se něco stalo, tak mají na to peníze. Proto přišli s nápadem, že vydají hru, která bude normálně placená, placenou verzi. Verze na Steam taky podporuje Steam Workshop, protože modifikace k této hře jsou obrovskou součástí. A vylepšená verze hry byla vydána 6. prosince 2022 což je pár dní na zpátek. Společnost Kid Fox se zeptala nějakého analytika, aby jim spočítal, kolik se Dvar Fortress na Steamu CCA prodá. Ten odhalil, nebo ten vypočítal, že do dvou měsíců se prodá 160 tisíc kusů. To se mýlilo, protože tohle číslo se prodalo za prvních 24 hodin. Během prvního dne hra byla na prvních příčkách nejprodávanějších her na Steamu a překonala i Call of Duty, Assassin's Creed a další tyhle ty obrovské hry. Jeden z uživatelů Steamu se na fóru Steamu zeptal, jako proč je tady tolik pozitivních recenzí. To jste všichni čekali těch 25 let, co ta hra je zdarma, abyste mohli zaplatit 30 dolarů? A na to odpovědělo přes 3000 uživatelů ano. Dneska už je tam asi 6 tisíc komentářů, možná ještě víc. To stejný platí pro recenze. Hra má velmi pozitivní recenze a je to přes 10 tisíc recenzí na Steamu. Když se ale dostaneme, co je na téhle hře kouzelný. Teď si podržte klobouk, protože takovouhle komplexnost jste nikdy neslyšeli. V žádné hře. Hra začne tím, že se vygeneruje svět. Jo, no, se nějaký základní svět, kde se generují hory, generují se řeky, řeky fungují tak, že tečou z hor, napojí se na moře a tak dále všechno tam má svůj smysl. Když se spojí nějaký určitý generace, tak se vytvoří třeba bažina, nebo se vytvoří oceán, nebo se vytvoří hory, vytvoří se civilizace, malý městečka, velký města, všechno. Plus s tímhle se vytvoří i historie celého světa. My si, vy si můžete zvolit, jestli se vytvoří krátká historie 100 let, můžete vytvořit 250 let, 500 let nebo i 1000 let. A vytvoří se kompletní historie světa. Králové, války, revoluce, padouši, všechno se vytvoří. A máte kompletní příběh, který si můžete přečíst. Vytvoří se teplota, vytvoří se, jaký budou kameny v horách. Nevím ani co víc říct. Prostě všechno, na co nad čím přemýšlíte, se generuje v této hře. Vytvoří se taky názvy různých těch králů, městeček, lidí přímo nebo trpaslíků, který jsou postavený na svém vlastním jazyce. Hra má čtyři rasy. Trpaslíky, elfy, lidi a gobliny. Každá tahle rasa má svůj vlastní jazyk a na tom jsou právě vygenerované ty názvy těch postav, měst a dalších. A jak se svět vygeneruje? Tak vy si vyberete mod, jaký budete hrát a zvolíte si vaší startovací lokaci, kde záleží, jestli tam máte vodu, jestli tam je písek, jestli je tam uh, hodně hluboká zem, nebo zase není vůbec hluboká, jestli je tam jestli jsou tam bažiny, jestli tam je sníh, jestli tam je úplně cokoliv a na tomhle si vy musíte vybrat vaší startovací pozici. Jsou tady i takzvaný terrifying biomy, k tomu se ještě dostaneme, protože to je taky kapitola sama o sobě. Jak si vyberete, tak prostě kliknete, spounete se a můžete fungovat na vašem světě. Ten svět není dostupný jenom pro tuhletu jednu hru. Můžete na jednom světě hrát jednu hru zároveň, ale jak umřete nebo opustíte váš fortress nebo se cokoliv stane, protože tahle hra nejde dohrát, Jo, jednou se něco pokazí a vy musíte začít znova. Ale můžete začít znova i na tom stejném světě, kde už znáte tu historii, víte, co se tam stalo za konflikty, jaký jsou tam králové, co se tam všechno děje a můžete začít znova za jinou vlastní civilizaci. Na jiném bodě na té mapě. Teoreticky můžete navštívit i váš starý fortress. Je to možný. A co všechno tahle hra má simulovaný? Hele, úplně kompletně všechno. Například i všechny počty zubů, který trpaslíci mají. Každý zub má svoji simulaci. Může se mu stát cokoliv. Boje jsou simulovaný do úplného detailu, kde se simuluje každý orgán v těle každého trpaslíka. Jeho kůže, prsty, vlasy, oči, zuby, Jazyk. Všechno je simulovaný. Takže vy, když jdete do zápasu s někým, nebo se stane nějaký přepadení nebo něco, tak vy si můžete rozkliknout příběh toho zápasu, co se přesně stalo, a vy vidíte úplně do, det do detailu vypsaný, co přesně se stalo. Já jsem to například hrál na streamu a stalo se mi, že na mě zautočili velký ptáci. Byli to nějaký giant ptáci. Rozklikl jsem si popis souboje a bylo tam napsaný, že pták naletěl na toho trpaslíka, kousnul mu do nohy a ukousnul mu kus svalu, který mu způsobil to, že nějaký sval v noze přestal fungovat a trpaslík se nemohl hejbat. Na to ten trpaslík krumpáčem plesknul toho ptáka přes hlavu a prolomil mu lepku nebo mu nakřupnul lepku, ale pták mu stejně potom ještě dokázal ukousnout pravý prst u nohy, u pravý nohy mu ukousí jeden prst a pak ho kompletně dodělal. Jo? Takhle detailně jsou popsaný příběhy, je to ještě víc detailní. Jak říkám, ta hra má kompletně generovaný všechno. Dřív se v té hře stalo, že někdo přišel na to, že když máte kuchyň a máte stoly a máte kočky, máte tam alkohol, tak ty kočky se najednou najdou mrtvý pod stolem. A jako lidi zjišťovali, co se stalo, i sám vývojář to teda jako začal zkoumat, co se děje a zjistil, že vlastně jako Kočky mají nějakým způsobem udělaný ten žaludek tak, že alkohol je otráví. A jak to bylo v hospodě, kde bylo pivo, stoly a všechno, tak z toho piva samozřejmě lítaly nějaký kapky, padaly na zem, kočky to olizovaly a tím pádem se pod stolama nacházely mrtvý kočky. Tohle ta hra vygenerovala automaticky, protože ta hra generuje psychiku každého zvířete, trpaslíka, každý, Každý živý bytosti v té hře má svoji psychiku, má svoji historii, má svoje vztahy. Uh, má svoje prostě myšlení, svoje názory, takže se nemusí pohodnout s tím druhým trpaslíkem, protože si myslí o nějaké věci něco jiného a z toho se můžou i zabít nebo vzniknout nějaký spor, můžou si něco ukrást vzájemně a, ně... a další věci. Může se stát, že trpaslík má nejlepšího kamaráda druhého trpaslíka a ten druhý trpaslík umře třeba na to, že chytne nějakou nemoc venku, když je zima. Ten druhý trpaslík, ten jeho kámoš, který přežil, může dostat. A potom se může třeba zabít, nebo může zautočit na, na jiného trpaslíka, protože mu přepne v hlavě. Tohle se tam všechno v té hře může stát. Ta hra vygenerovala i to, automaticky vygenerovala i to, že trpaslíci se naučili, když jdou na nějaký pochod, tak klepou nohama o zem. Ta hra to nějak neznázorňuje nebo něco, ale je to tam vygenerovaný v té hře. Můžete si to tam přečíst, co ty trpaslíci dělají. Je to absolutně. Neskutečně komplexní hra, která je vytvořená díky tomu, ty bratři si řekli, že chtějí chtěj mít nějaký fantazi příběh, ale neumí psát příběhy. Tak vytvořili hru, která je tvoří za ně, protože vy, když se do téhle hry ponoříte a přečtete si úplně všechno o těch vašich postavách, jaký jsou, Třeba nemají rádi to, když zmoknou, mají tam nějakou historii, můžou mít nějakou nemoc. Už s tím, když přijde, vy si můžete přečíst veškerou historii, co mají rádi, co nemají rádi, jaký jsou, jak se chovají, koho mají rádi, koho nemají rádi. Všechno si můžete přečíst a z toho si pak vytvoříte ten vlastní příběh. Tuhle historii má i Kachna v té hře. I Kachna má svoji historii, co má ráda, co nemá ráda, jakou má psychiku, jak je na tom a tak. I Kachna. Má svůj vlastní příběh v této hře. Ano, je to tak. I kachna má nasimulovaný každý orgán ve svém těle, jo? Jenom si to představte, jak je to komplexní. A tohle nekončí, protože vývojářů Adamsových je tohle životní dílo a v roce 2011 řekli, že verze 1.0 vyjde minimálně za 20 dalších let a ani to neznamená, že na té hře skončí aktualizace. Tu hru budou podporovat celý svůj život. Takhle to mají naplánovaný, takže i za 30 let, když si tu hru koupíte teď, tak za i 30 let byste měli dostávat updaty pokud by se nic nestalo. Za 30 dolarů je tohle absolutně neskutečný díl. Sorry, bráško, ale to je absolutně insane. A jak už jsem zmiňoval, ve hře jsou i terrifying biomy, což jsou biomy, kde se dějou nadpřirozené věci, které nedokážeš ovlivnit. Jo? Může tam pršet lidská krev, uh, každá příšera tam může být zmutovaná, můžou tam být nemrtví a takhle. Když mi téry vyprávěl, co se mu v té hře děje, že mu třeba jeden, nebo to se možná viděl i na YouTube, ale byl někdo v terrifying biomu, jednomu trpaslíkovi přeplo a svýmu kamarádovi useknul ruku sekerou. Jo, možná v, trpaslíčích civilizacích se tohle možná děje, ale v Terrifying biomu ta ruka ožila a zabila celou tu trpasličí civilizaci. <laughs> prostě všechny zabila. Když ti ožije mrtvola v Dvar Fortress, tak je to velký špatný. Velký špatný. A to ani nezmiňuji, že když kopete moc hluboko, tak se něco může stát. Ale asi to nedělejte. Další věc, chodí vám tam například každý rok do té hry chodí trader. Vždycky chodí před zimou, vy mu můžete říct, co na další rok budete potřebovat za zboží, on vám to přiveze, vy mu zaplatíte, on vám to dá. Má sebou vždycky dva gardy a on sám ten prodejce. Ale vy můžete udělat takovou vychytávku, že si ve vašem fortressu postavíte takzvanou past. Uděláte třeba několik místností hluboko, tam dáte trapdory, dáte dolů do té místnosti, dáte ten trading depot, kde můžete právě obchodovat s tím trpaslíkem nebo s trpaslíkama, a potom, jak tam ten trader půjde, do toho spodního patra, tak uzavřete dveře a necháte ho tam zavřený s dvou gardama. Samozřejmě jednomu z nich přepne za nějakou dobu, protože jsou zavřený ve tmě v nějaké místnosti, kde nic není spolu ve třech lidech, takže někomu z nich přepne a začne ty ostatní zabíjet. No a až se to vyřeší, tak počkáte až třeba ten jeden, co zbyde, umře na hlad nebo dehydrataci a pak máte free itemy. Takhle to funguje. Jo, může na vás přijít nějaká válka, může vás naštívit nějaký člověk, protože máte hospodu, může se stát absolutně cokoliv. To stejný, někomu se může stát, že třeba si vygeneruje svůj svět, vygeneruje si svůj příběh, svůj civilizaci, ale v ten moment, co se objeví v tom světě, už k němu běží aligátor, protože se objevil někde, kde jsou aligátoři. A mezi tím, co jednoho trpaslíka ten aligátor požírá, tak ty ostatní se snaží krumpáčema toho aligátora rozsekat, ale nedaří se jim to. A pak, když ho zabijou, tak třeba pět trpaslíků umřelo, a, nebo dva trpaslíci umřeli, pět jich zůstalo živých, ale díky tomu, že jsou od krve svých kamarádů a takhle, tak jim prostě za, začnou být jakoby začnou mít deprese z toho a začnou se zabíjet navzájem. Jo? Přežije jeden, který má na sobě ale rány a vykrvácí. A vaše civilizace skončila, než jste si dokázali vůbec vykopat první díru v zemi. Tohle se přesně v té hře může stát. Vlastně cokoliv si představíte, se v té hře může stát. Úplně cokoliv. Nějaký hráč dokonce popsal, že jemu se vytvořila historie, že tomu světu vládne takzvaný Beaver Demon. Prostě je to. Sisel, řekněme, že to je Sisel, prostě démon Sisla. Vládne celému světu přes 100 let. A vládne v budově, která se jmenuje Palace of Perplexing. Jo? A potom, co ten Sisel zabil několik lidí, tak se začal nudit a v tom svém paláci uspořádal kompetitivní hru, nebo kompetitivní olympiádu dokonce, kterou ale vždycky vyhraje, protože je to velký démonický sisel, který prostě dokáže ještě střílet oheň k tomu, jo? A je to jenom věc, na kterou ten hráč narazil v tom datapointu. To je teprve, co se stalo za těch sto let, co se stane dál, jo? Toho sisla může nějaká jiná civilizace zabít, nebo vy ho můžete zabít, když ho najdete na té mapě. Může se stát cokoliv, úplně cokoliv, je to neskutečný, já furt to nechápu. Prostě jakýkoliv příběh si přečtete, tak je úplně jiný. Ja, Jakýkoliv svět si vytvoříte, je tam úplně jiný příběh. Stane se úplně něco jiného. Ta hra nejde dohrát a taky moto téhle hry je Losing is fun. Hra dokonce ovlivnila i Minecraft. Lidi říkají, že Minecraft je takový uživatelský přívětivější dvár Fortress. Podsty na Dwarf Fortress se například objevují i ve hře World of Warcraft. A potom, co hra vyšla na Steamu, tak se i ostatní vývojáři vyjádřili k tomu, že Dwarf se inspirovalo a mezi nimi byly hry jako je Terraria, Caves of Quid a nebo Prison Architect. A dokonce i Faster Than Light, Minecraft... Rainbow World, všechny tyhle ty hry jsou inspirované právě Dwarf Fortress. A Dwarf Fortress se dokonce využívá i na studování umělé inteligence, krajině počítačových her a pedagogice počítačových her. Takže tahle hra je asi nejvlívnější, nebo jak to říct, je to hra, která ovlivnila asi nejvíc věcí, co se ohledně videoher týče. Takže byste o ní měli vědět, protože je to něco, co už žádná jiná hra nedokáže napodobit. Tohle je jedinečný projekt, který může existovat pouze jeden. Žádná jiná hra se k blízkosti téhle komplexity, téhle hře, toho, co tahle hra nabízí, žádná hra se ani nepřiblíží. Protože to je tak jedinečný, že to nikdo nedokáže vytvořit znova. A tohle je za mě všechno. Díky, že jste to dokoukali až sem. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív a uvidíme se příště. Zatím. Čejego.